Dobrý den, po delší odmlce, když jsem se malička to přiotrával jedovatou sojou, jsem opět tady a se mnou ten nejlepší pořad o vaření Chálo. Dnes mé pozvání k plotně přijal renomovaný kuchař pan inženýr Josef Beagle. Dobrý den. Dobrý den. Tak pane Beagle, jakou specialitku nám ukuchtíte? Bude to můj originalitní recept s názvem Psíčková. Miluju zvěřinu. Jaké propriety k tomu potřebujeme, pane Beagle? Takže potřebujeme k tomu jednoho středně velkého čokla. Jednu pořádně ostrou kudlu. A hlavně pštrosí puding. No a to bude asi tak všechno. No tak se do té psíčkový můžeme pustit, co? No jasně, ty plbečku. Základ pro vynikající psíčkovou je kvalitně omráčet našeho pejska. No pojď sem, ty prdělko, no pojď si. A pane inženýre, nebolí to trochu toho pejska? Ale co vás nemá ani trošku? Vidne, linko. Poté, co pejska důkladně proklepeme, ho šoupneme do trouby. No a ten, kdo nemá troubu, může použít i vanu, ale tam se tak dobře nepropeče. To je zajímavý. A jak dlouho psíčko opečeme? No, plus minus 32 hodin 16 minut. No, je to pravda trošku díl, než jsem čekal, ale určitě to bude stát za to. Co, Josef? No, jistě, ty plbečku. No tak, můžeme jít na to. No, trošku se to speklo. Tak inženýrovi Bambulovi se Chálo moc nepovedlo, ale za to víme, jak vypadá připečená psíčková. Mějte se hladově a příště na viděnou.